nás. Teraz to bude osobné. Kriminální seriál inspirovaný skutečnými událostmi. Dva elitní vyšetřovatelé. Vypočuli jsme pachatela. Pestěmi? Zločin. To si prehnal. A prohnilý systém, který jim nedává na výběr. Chcem vidět toho bastarda v bazi. Ján Koleník, Tomáš Maštalír, Kamila Magálová a Jiří Bartoška. Spíme a mráz dýcha na okna. Za sklem. V úterý ve 20:20 na Joy Family.